співа. Ти си та єдна, що ми указує скрамні. Co tady chceš, more? Chceš se zeznávat se dcerou? Ti jebe? Mám jít spolu do kina. Co? No kina, nebojte oni. Z jaký piči jsi? Mám jít zatáčky nahoře. A máma šlapala, ne, more? Jo, ne. Včera som mala sex. A s kým si bola? Nepovedal mi meno. Duky. A čo je? Život je smrť. Trápas. Seš moje meniček, chci tě mít pro sebe, seš můj cíl, moje byť. Stoupáme spolu do nebe, celou noc tančíš, jenom pro mě pojď ke mně blíž, já jsem tvoj. Nikda mamou či bolí, či bolí, či bolí, tam je tu ke batali, mamo batali. Aj kade sokeral, kade sokeral, balala te memera mamo me. Boda soka mala, ke mama šume. Andrilo baro pari ben, nikera deva. Oh,